V roce 1906 na zemědělském veletrhu v Anglii uspořádali organizátoři veletrhu soutěž, ve které účastníci hádali váhu bíka. Soutěže se zúčastnilo 800 lidí. Kdo vyhrál netuším, ale statistik Francis Galton dospěl skrze tuto hádací soutěž k zajímavému poznatku. Přestože většina jednotlivých odhadů byla nepřesná, byl mediánový odhad všech 800 soutěžících velice přesný. Big vážil 1198 liber a mediánový odhad byl 1207 liber. To dovedla Francisa Geltna, který byl mimochodem bratránec Charlesa Darwina, k myšlence, že zatímco jednotlivec se zpravidla mílí, v davu se skrývá moudrost. Jeden ze zakladatelů moderního kvantitativního investičního managementu, Jack Lawrence Trainer, udělal v roce 1987, když byl profesorem financí, experiment donesl do třídy nádobu obsahující 850 bonbonů. Nechal studenty hádat jejich počet. Skupinový odhad byl 871, což bylo jen o 2,5% vedle. Pouze jeden z 56 studentů se trefil blíže správnému číslu. Michael Mabusin, profesor financí a finanční strateg, provedl v roce 2007 podobný experiment. 73 studentů hádalo počet bonbonů v nádobě. Průměrný odhad celé třídy byl 1151, zatímco skutečný počet bombónů byl 1116. To je jen o 35 bombónů vedle. Ze všech 73 odhadů byly pouze dva lepší než průměr. Hádání váhy, bíka a počet bombónů však nezní moc užitečně. Proto Philip Tetlock zkoumal předpovědi politických událostí. Zjistil, že kolektivní predikce celé řady různých odborníků mají tendenci být přesnější než předpovědi jednotlivých odborníků. Jednotlivé predikce expertů byly naopak většinou špatné. A takových experimentů byla učiněna celá řada s podobnými výsledky. Jak však tato moudrost Davu, někdy nazývaná jako kolektivní inteligence, souvisí s investováním? Na to se podíváme v této epizodě. Já jsem Richard, toto je Brambora a vy, vítejte v Investiční Bramboře. Moudrost Davu je myšlenka, že velká skupina lidí je dohromady chytřejší než jednotliví experti. A to v případech, kdy jde o řešení složitých problémů, dělání náročných rozhodnutí, předpovědí a inovací. Názor či odhad jednotlivce může být zkreslený, protože evolučně trpíme celou řadou omylů v uvažování. Nedávno jsem například dělal videa o omylu přeživšího, o omylu zpětného pohledu a celé řadě dalších. Na základě těchto logických chyb se špatně rozhodujeme a ani o tom nevíme. Když vezmeme v potaz vědomosti celé řady různých lidí, můžeme tyto omily a další negativní šumy, které mají vliv na naše rozhodování, eliminovat a dopracujeme se tak ke správnější odpovědi. Čím větší bude rozmanitost názoru a znalostí v rámci skupiny, tím může být kolektivní inteligence účinnější, protože jednotlivci přinášejí různorodé informace a perspektivy. Tím se minimalizuje zkreslení způsobené chybami jednotlivců. Jedním z nejsložitějších mechanismů jsou finanční trhy, kde dochází k obchodování akcí, dluhopisů, měn a derivátů. Dobré fungování těchto trhů je důležité pro ekonomiku. Chyby mohou vést k hospodářským poklesům a růstu nezaměstnanosti. Na individuální úrovni pak chybná rozhodnutí ohledně investic na těchto trzích mohou vést ke ztrátám či podprůměrným výnosům. Jaké štěstí, že právě na finančních trzích se krásně projevuje rozmanitost názorů. Má k ním přístup obrovské množství investorů s různorodými informacemi a perspektivami a díky jejich kolektivní inteligenci dokáží trhy velice efektivně fungovat. Moudrost DAVu je tak na akciových trzích velice silná a stále posiluje. Jak se obchodování akcí stává levnější a dostupnější, roste počet investorů a tím pádem i rozmanitost názorů. Tito investoři mají navíc stále lepší přístup ke kvalitnějším informacím a vzdělání. Někteří z vás už možná tuší, kam s tím vším míří. Teorie efektivních trhů. Ta říká, že ceny na trzích, myšleno ceny akcí a dluhopisů, zahrnují všechny dostupné informace. Investoři na základě dostupných informací svých zkušeností a cílů provádějí nákupy a prodeje akcí a tím ovlivňují jejich cenu. Jestliže většina investorů vyhodnotí na základě nejnovějších informací nějakou akciovou firmu jako méně perspektivní nebo více rizikovou, nebo najdou jinde lepší investiční příležitosti, tak prodají akcie této firmy a tím srazí její cenu dolů na férovější hodnotu. Funguje to i obráceně. Kde investoři vidí příležitost k zisku, tam provedou nákupy a vyženou cenu akcie nahoru na její správnější hodnotu. Akciový trh je tedy obrovský hlasovací systém, kde investoři skrze své nákupy a prodeje hlasují o tom, jaká je správná hodnota akcí. Je to kolektivní inteligence v akci. Miliony akcí mění své majitele, jak miliony investorů za miliardy dolarů denodenně obchodují a promítají tak své znalosti, informace, do hodnoty akcí. A zatímco jednotlivci se často pletou a dělají kvůli vrozeným zkreslením chyby, tak když vezmeme všechny nákupy a prodeje dohromady, jsou tyto zkreslení a negativní šumy eliminovány a akcie jsou naceněny poměrně dobře. Stejně jako 800 lidí dokáže velice přesně odhadnout váhu bíka, stejně jako třída žáků dokáže velice přesně odhadnout počet bombónů v nádobě, tak i velké množství investorů dokáže velice přesně nacenit akciové firmy. Když se vrátím k teorii efektivních trhů, tak v její nejsilnější podobě jsou informace do cen akcí započítány takřka okamžitě. A akcie jsou tedy neustále správně naceněné a je nemožné předpovídat jejich budoucí vývoj. Pro nás, jako pro jednotlivé investory, z toho vyplývá, že je velice obtížné používat jakékoliv strategie založené na předpovídání budoucích cen akcí. Je prakticky nemožné najít jednotlivé akcie, které přinesou nadprůměrné zhodnocení, protože cena už odráží všechny dostupné informace a podhodnocené či nadhodnocené akcie vlastně neexistují. Jediný způsob, jak se dá za takové situace dosáhnout nadprůměrného zisku výběrem akcí, je přinést na trh nové informace, které ještě nikdo nezná. Pokud jsou informace správné, je za ně investor odměněn vyšším výnosem a díky jeho přínosu se trhy stanou ještě efektivnějšími než předtím. Nutno říct, že takové informace běžný investor z pravidla nemá a ani nesežene. Sám autor teorie efektivních trhů, nositel Nobelovy ceny profesor Eugene Fama říká, že není pravdivá. Otázka ale není, zda je pravdivá nebo ne. Svět není takto černobílý. Trhy se pohybují na stupnici dokonalé neefektivity a dokonalé efektivity. Čili není to buď a nebo, ale kde se na této stupnici nacházíme? A správná otázka zní, jestli je teorie efektivních trhů užitečná, i když nemusí vždycky platit. Spousta aktivních investorů bude tvrdit, že užitečná není, protože neodráží realitu. Budou tvrdit, že spousta akcí je jednoznačně podhodnocených nebo nadhodnocených a dokážou ukázat z minulosti jasné příklady. Přičemž jedním z argumentů jsou bubliny na akciových trzích. Jak můžou být akcie správně naceněny, když ze dne na den můžou ztratit většinu své hodnoty? Teorie efektivních trhů je tak šmahem odhozena stranou, jako neužitečná. Ve skutečnosti je ale jenom nepochopena. Vezměme si příklad z jiného modelu. Používáte mapy? Třeba navigaci v autě nebo mapy v mobilu, když cestujete nebo plánujete turistické trasy. Mapy jsou zjednodušený a nedokonalý model skutečného světa. Občas se stává, že mapy obsahují špatné informace. Navigace nás může zavést do ulice, která se opravuje a je neprůjezná. Navigace nemusí mít aktuální informace o nově otevřených cestách a vede nás zbytečně delší cestou. Na mapách mohou být zaznačeny budovy, stromy, prameny a potoky, které už dnes neexistují. Mapy mohou obsahovat špatné údaje o turistických cestách, vzdálenostech a převýšení. Už jenom klasická mapa světa, kterou znáte ze zeměpisu, obsahuje tzv. kartografické zkreslení. To vzniká tím, že planeta Země je kulatá a převést zakřivenou plochu povrchu Země na rovnou mapu je obtížné. Některé země či regiony tak vypadají opticky větší nebo menší, než ve skutečnosti jsou. Jak vidno, mapy bývají nepřesné, mohou obsahovat chyby a být zkreslené. Přesto se vsadím, že se mezi vámi nenajde jediný člověk, který by s vážnou tváří tvrdil, že mapy jsou neužitečné, že jsou k ničemu a měli bychom je přestat používat. Zatímco u teorie efektivních trhů se tohle děje naprosto běžně. Obojí, jak mapy, tak teorie efektivních trhů, jsou jenom model reality, který není přesný. Není to dokonalý odraz toho, jak svět ve skutečnosti funguje a vypadá, ale i přes všechny nedostatky jsou nepochybně užitečné a usnadňují nám navigaci ve městech a složitém prostředí akciových trhů a investic. Spousta důkazů, které mají teorie efektivních trhů vyvracet, jsou jen anomálie. A definice anomálie znamená výjimečnost odchylení od obecného pravidla nebo normálního jevu. V přírodních vědách se tak označují zejména jevy, které je obtížné či nemožné vysvětlit v rámci známé teorie. Anomálie je tedy výjimka, nepravidlo a nijak nemusí teorii vyvracet. Proponenti aktivního investování taky často argumentují úspěšnými investory, jako jsou Warren Buffett, Peter Lynch či Ray Dalio, kteří dokázali nalézat podhodnocené investiční příležitosti a vydělat na nich. Není tohle důkaz, že teorie efektivních trhů nefunguje, že moudrost davu na akciových trzích selhává? Není, protože tito vele úspěšní investoři jsou již zmíněné anomálie. Jsou to výjimky z pravidla a je jich velice málo. Nelze je brát jako příklad a kdo to dělá, ten se dopouští o milu přeživšího čili logické chyby, protože pracuje s neúplnými daty a ignoruje celou řadu jiných investorů, kteří s aktivním investováním neuspěli. Navíc vzpomeňte si na experimenty s bombony. V prvním měl lepší odhad než celá skupina jen jeden člověk z 56 a ve druhém to byli dva studenti ze 73. Našli se tedy tací, kteří měli lepší odhad než byl průměr skupiny. Ale je jich velice málo. Existuje celá řada z reality vycházejících výzkumů, které říkají, že naprostá většina profesionálních investorů nedokáže pravidelně a dlouhodobě porážet pouhé kopírování průměru trhu. A to ani po zohlednění rizika a celé řady dalších faktorů. Dostupné informace prokazují, že vybírat vítězné akcie je velice obtížné i pro vzdělané a zkušené lidi, kteří se tím zabývají na plný úvazek což nasvědčuje tomu, že trhy jsou velice efektivní. A kratičká vsuvka, pokud jste od začátku roku nestihli využít akce 6x500 korun za běžný účet od Raiffeisen Bank, tak akce byla obnovena. Noví klienti mohou za tři platby kartou měsíčně získat odměnu 500 korun a to až 6 měsíců za sebou. S manželkou jsme si účty otevřeli už v lednu a odměnu už máme v kapse. Dohromady jsme získali 6000 korun jen za to, že jsme platili v obchodě kartou stejně jako předtím. Vedení účtu je zadarmo, není v tom žádný háček a otevřít si ho můžete přes odkaz pod videem, kde najdete i přesné podmínky akce. A pokračujeme ve videu. Další protiargument je, že pokud jsou všechny akce naceněny správně, tak na všech musíme vydělat stejně. Všechny informace, čili i očekávané budoucí zisky a jejich výše jsou v ceně započítané. Rizikovější a méně výnosné akcie a regiony budou levnější a vysoce výnosné a bezpečné akcie budou drahé a ve výsledku budou mít všechny stejný očekávaný výnos. Čili na akcích Tesly očekáváme po zohlednění rizika stejný zisk jako na akcích Walmartu, na firmách z Evropy stejný jako na firmách z USA a na technologických akcích stejný jako na akcích z energetického průmyslu. Zní to jako nesmysl, protože všichni dobře víme, že na různých akcích, sektorech a v různých zemích bychom v minulosti vydělali více a na jiných prodělali. Například americké akcie byly výnosnější než akcie ve zbytku světa a technologické akcie před pár lety naprosto valcovaly všechny ostatní sektory. Je tohle důkaz, že teorie efektivních trhů neplatí? Vůbec ne. Všechny akcie mají stejnou očekávanou návratnost vzhledem k aktuálně dostupným informacím. Jenže neustále se objevují nové informace. Firmy vydávají nové výsledovky, přichází s novými inovacemi, mění se chování spotřebitelů, vznikají nové firmy a nová konkurence. Odvětví se čase mění, zanikají a vznikají nová. Dějí se černé labutě, nepravděpodobné a neočekávané události s obrovským dopadem, jako například covidová krize či válka na Ukrajině. Neustále tedy vznikají nové informace, které dopředu nikdo nemohl tušit. Skutečný výsledný výnos, kolik tedy nakonec na jednotlivých akcích, sektorech či zemích vyděláme, je ve výsledku náhodný, protože budoucí informace jsou náhodné. Nikdo z nás netuší, co všechno se může za rok, pět nebo 20 let stát a zcela zamíchat kartami. Skutečný výnos bude tedy ve výsledku kombinací očekávaného výnosu, ten vychází z informací, které známe a neočekávaného výnosu. To jsou informace, které neznáme a teprve se stanou. Racionální je investovat na základě očekávaného výnosu, čili na základě dostupných informací. Investovat na základě doposud neexistujících informací a událostí a náhodně hádat, co se stane, snad žádný člověk nemůže považovat za rozumnou investiční strategii. Jeden z nejznámějších aktivních investorů je Benjamin Graham. Učitel Borena Buffetta a autor tolik propagovaných a známých knih, Inteligentní investor a analýza akcí, ke konci svého života řekl: Už nejsem zastáncem složitých technik analýzy cených papírů s cílem najít příležitosti s vyšším výnosem. Tato činnost se mi vyplatila řekněme před 40 lety, kdy poprvé vyšla naše učebnice o analýze akcí, ale situace se od té doby velmi změnila. Za starých časů mohl každý dobře vyškolený analytik cených papírů odvést dobrou profesionální práci při výběru podhodnocených emisí prostřednictvím podrobných studií. Ale vzhledem k obrovskému množství výzkumu, který se provádí v současnosti, pochybuji, že ve většině případů takové rozsáhlé úsilí přinese dostatečně dobrý výběr akcí, aby ospravedlnil své náklady. V tomto velmi omezeném rozsahu jsem na straně myšlenkové školy efektivního trhu kterou nyní profesoři obecně uznávají. A tento citát je už skoro 50 let starý. Od té doby se počet investorů, analýz, kvalita informací, regulace trhu a výzkum akcí neuvěřitelně zlepšil. Konkurence na akciových trzích dramaticky vzrostla. Pluralita investorů skrze moudrost davu učinila akciové trhy efektivnějšími než kdy dříve. Teorie efektivních trhů není možná zcela pravdivá, ale je rozhodně dostatečně užitečná k tomu, aby nám napověděla, jak máme investovat. Trhy jsou natolik efektivní, že se naprosté většině amatérských investorů nevyplatí vybírat individuální akcie, vítězné sektory či regiony. Investiční výsledek bude záviset na budoucím vývoji, který z doposud dostupných informací nelze dost dobře předvídat a bude tedy více dílem náhody než schopnostmi investora. Pokud nechcete investovat na základě náhody, investujte pasivně do globálních akciových ETF, skrze které získáte tisíce akciových firm ze všech podnikatelských odvětví a zemí světa. Nehádejte, jestli se trh při jejich naceňování plete nebo ne. Nesázejte na to, že jste jeden z mála, kdo dokáže uhodnout počet bombónů přesněji než všichni dohromady. Do globálních akciových ETF lze investovat například přes brokera XTB, kde můžete ETF nakupovat bez poplatku a to už od jednoho eura. Vybrané ETF lze totiž nakupovat i na frakce, čili zlomky. Investovat jde tedy i v velice malé částky. Recenzi na XTB naleznete v tomto videu a skutečný nebo demo účet si můžete otevřít a vyzkoušet přes odkaz pod videem. Pokud vám má tvorba na YouTube dává smysl a pomáhá vám, Budu moc rád, když mě jednorázově nebo pravidelně podpoříte na webu Buy Me a Coffee. Přičemž pravidelní podporovatele získají o týden dřívější přístup k novým videím, měsíční updaty mého portfolia s celou řadou grafů a hromadu bonusových epizod do posud nepublikovaných veřejně na YouTube. Jejich seznam najdete pod videem. Díky všem, kteří mě podporují a nebo někdy podpořili. Uvidíme se v příštím videu a pamatujte, kdo umí hospodařit s penězi, ten prožije bohatší život. Bye bye!